Na závěr vystoupení skupiny Turbo. Takže já bych tady ještě chtěl jenom jednou představit ty, kteří vám tady dneska hráli. Byli to páni Miroslav Chrástka, Karel Metzner, Jiří Lang, Petr Bubšťastný, Turbo, ale bohužel tady nemůže zaznít na životo jméno pana Richarda Kibice, který vlastně v roce 1981 kapelu Turbo dával dohromady, který určitě tady ale sleduje tady nás výšky. A já musím říct, že pan Richard Kibic byl uvedený do beatové síně slávy, takže on určitě tady sleduje, má s tou hroznou radost, my tu plaketu máme tady. Takže to samozřejmě je velká podsta, nejenom pro něj, ale vůbec pro celou skupinu Turbo, takže to jsme opravdu nadšení. No a dámy a pánové, protože jsem tady sliboval opravdu mega vzácného superhosta, tak my ten slib plníme. Takže já samozřejmě ho uvedu v angličtině, protože česky to by nerozuměl. Ale samozřejmě vy, pokud se podíváte tady na toho vzácného hosta, tak mnozí z vás jste poznali, že to je slavný soulový kytarista Tommy Thayer z populární, legendární hardrockové americké skupiny KISS. Takže, myslím, že se to podařilo. Takže prosím vás, já ještě jednou v angličtině, aby i náš vzácný host tomu rozuměl, takže poprosím ještě nakonec, až zazní to jeho jméno podruhé, tak obrovský aplaus, obrovský potles. Po tom skončení tady bude ještě ohňová show, ale myslím si, že tohle je úplně bomba, kterou nikdo nečekal. My jsme to tady jako tajili, co jsme mohli. Takže, ladies and gentlemen, I'm honored to welcome Tommy Thayer, who's the guitar player of the legendary American hard rock band KISS on the stage tonight. Ladies and gentlemen, Mr. Tommy Thayer! Yeah.
Plimecký!